Dobrý den, dovolte mi, abych vás jménem židovského obce v Praze pozval na podzimní návštěvu starého židovského hřbitova na Žižkově. Hřbitova, který je místem posledního odpočinku jak významných rabínů, tak i průmyslníků. Byl založen v letech 1679 a 1680 původně jako morové pohřebiště. Největší slávy ovšem dosáhl v letech 1787 až 1890, kdy sloužil jako hlavní pohřebiště židovské obce v Praze. Ve druhé polovině 20. století potom zažil období velké devastace, během kterého 4/5 tohoto hřbitova byly přeměněny v park. Součástí židovského hřbitova je i památník návratu kamenů. Památník, který je celý vytvořen z dlažebních kostek z rozřezaných židovských náhrobků.